Ahoj, já jsem Froust a tohle je Bohoušek. Vítám vás u dalšího videa, kde si ukážeme, jak sestavit tady toho Endra 3 a když už to budeme dělat, tak tomu přidáme tady to zařízení, jmenuje se BL Touch, který nám bude automaticky kalibrovat podložku toho tiskového stroje. Montáž nám může zabrat tak hodinu až 3, záleží na naší šikovnosti, ale není to zrovna jednoduchá věc dát tohle všechno dokupy, tak aby to fungovalo. Já tady ten stroj rozbaluju, vidíte tady jednotlivé součásti, o kterých si popovídáme později. Samozřejmě každý asi pozná displej v tom pytlíčku, napájecí zdroj, největší součást je heatbed s tou standardou, do kterého se pustíme. Nejdřív si ale podíváme na manuál, aby jsme získali nějaký přehled o tom, co se bude aspoň trochu dít. Ne všechno je tady v tom videu úplně dokonale ukázaný. Ale všechno je taky pochopitelný zcela z manuálu. My přesně podle toho manuálu nepojedeme, ale společně s tím videem si myslím, že to bude hračka. Takže tady máme heatbed, je to ta podložka, která se zahřívá, je k ní rovnou přimontovaný jezdec extruderu. Vezmeme si nářadí, který je k tomu připravený a použijeme imbusový klíč, tak aby jsme se dostali do šasí motherboardu. Pod tím heatbedem je ještě jeden šroub, který je zašroubovaný do V-slotu. Ten jsem tady nemohl ukázat, jak ho oddělávám. Odpojte si konektor od napájení větráku, tak abyste tu desku na šasí mohli dát pryč, aby se vám to dobře dělalo. Jak vidíte, já jsem třeba Ender koupil na Alze a z Alzy máte takhle zasilikonovaný ty jednotlivý kontakty, takže je potřeba ten silikon celkem násilím a nějakýma ostrýma předmětama odstranit, tak aby se ty jednotlivý konektory daly odpojit. To dělejte velice citlivě a použijte nějaký nože a skalpely. My potřebujeme odpojit ten třetí konektor zprava. Je to takzvaný Z-stop a ten nám zaručuje, že když tiskárna dorazí do aretační polohy Z, že se zastaví. V kartéřském souřadnicovém systému to prakticky znamená, že to je na Z-ku 0. Připravte si taky nějakou pinzetu nebo nějaký tenký kleštičky, čima odděláte všechny tady ty silikony. Je to opravdu taková titěrná piplačka, ale když se toho člověk nebojí, za chvíli je to hotový. Tady vidíte všechny součástky, co dostaneme v balení k BL Touchi. Tak, ty dvě malé elektroniky jsou vlastně redukce pro komunikaci s motherboardem. Tu vlevo použijeme připojení tady toho donglu, který připojíme do počítače přes USB a přepíšeme firmware. Ta vpravo se používá k napájení BL Touch a komunikaci BL Touch a připojení displeje. Ta se připíchne tady do té desky nějak takhle. Dejte si pozor, je tam prostor pro chybu, můžete to připojit o pár pinů vedle. Jo, kdyby displej nesvítil nebo nefungoval po tomhle připojení, může to být tím. Takže tiskárnu mějte určitě blízko kompu, protože ten kabel je asi metrovej. Připojíme ho tak k počítači a ze stránek Creality si buď stáhneme software tady od toho BL Touche, to je jedna možnost, a nebo je ještě druhá možnost, že si najdeme přímo náš stroj, pro který to stahujeme, na Creality.com v záložce Download a tam si ho stáhneme. Já tady pojedu tuhletu druhou variantu. Možná ty stránky už dneska vypadají jinak, myslím ale, že struktura zůstala stejná. Já jsem to video dostříhával po delším čase, protože mě chytly záda, tak jsem na to náhodou měl čas. Takže stažený soubor se rozbalíme, je takhle blbě strukturovaný, že v zipu najdete další zip, rozbalte si to někam do jedné složky, všechno pěkně vedle sebe. Vlezeme teda do toho Progispu, který si teďka rozbalíme a v něm si pustíme soubor Progisp
Exe. Je to takový čínský myšmaš software, podle toho to trošku vypadá. Tady si najdeme naši desku, je to čip ATmega 128.4P. Tady si nechte to nastavení stejně jak já, pro ty, kdo nestihli to, co jsem tam napsal, a dejte tam D6, DC, F0. Abych se přiznal, tak vůbec nevím, co to znamená, ale na tom nesejde, protože to takhle funguje. Takže teď si musíme načíst nový firmware a přeflashovat ten starý firmware tady tím souborem. No a když to všechno takhle máme připravený, už stačí zmáčknout jenom kouzelné tlačítko auto a počkat, až se nám samotný firmware přeflashuje. Jestli všechno proběhne v pohodě, je to v pohodě, ale může se stát, že jste někde udělali překlep. Vlevo vedle toho tlačítka auto vidíte tlačítko erase. Ta deska se dá vždycky vymazat a znova nahrát. Ta modrá LED dioda po blikání přestane blikat a bude jenom svítit, to znamená, že je hotovo, můžeme to v klidu odpojit. Tady vidíte, jak se připojuje konektor toho BL Touche a bude to teda nějak takhle, ale Číňan nepočítal s tím, že to šasí není tak hluboký, takže my tady ty jednotlivý piny toho konektoru musíme takhle ohnout do pravého úhlu, použijte na to tenký kombinační kleště pro elektroniku, takhle tam píchněte ten konektor BL Touche a to rozhraní připojte správně na ty piny, jak říkám, je tam prostor pro chybu, můžete to píchnout vedle. Připojte do toho konektor displeje a nakonec připojte do portu, který jsme si uvolnili, je to ten třetí zprava, Z-stop toho samotného BL Touche. No a teď nás čeká taková hodně příjemná zábava a tím je, že musíme ten druhý konec toho konektoru, který bude připojený k nivelační sondě, protáhnout tady tou bužírkou až k našemu extruderu. A to může být zábava, která nám klidně zabere i půl hodiny. Je teda lepší si to kompletně rozebrat a dole to odpáskovat a oddělat pomocí nožíku tu pásku, která to drží pohromadě. Buďte opravdu citliví, protože můžete proříznout nějaký kabel. Ta bužírka se dá takhle stáhnout, čím se její průměr zvětší a je tam možnost to protáhnout. No, tady už sledujte asi jenom práci rukou, nakonec se připravte, že to takhle nějak vytáhnete a tu bužírku zase zpátky zatáhnete až k tomu extruderu. No a tím, že ji zatáhnete, se její průměr zase zmenší. Pak už zatáhnete jenom ten kabel od toho BL Touche a necháte si pár centimetrů ven, aby to šlo akorát k té sondě a nebyl tam moc velký přebytek. Tak a teď, když máme takhle rozbordeleno krásně a protáhli jsme tady ten kabílek a vevnitř jsme to dobře zapojili, můžeme se pustit do stavby Endru. Takže vyndáme si tady ty šrouby s imbusovou hlavou M5 45 mm dlouhý a k tomu dvě ty vertikální konstrukční lišty s V-slotem. Dejte si velký pozor na to, abyste je tam nedali naopak. Ty lišty mají na jedné straně zahloubení pro hlavičky těch šroubů, aby tam pěkně zapadly. Poznáte to jednoduše, že tím zahloubením to dáte směrem k vašemu tělu. Při montáži konstrukce toho Endru taky doporučuji používat úhelník a ujistit se, že je vždycky všechno v pravém úhlu. Je lepší ty šrouby si tam dát napřed a pak to utáhnout. Tady vám ukážu detail toho zahloubení, jak vidíte, ten šroub tam pěkně zapadne s hlavičkou, tady to je lišta, která bude držet napájecí zdroj a pak to takhle jednoduše došroubujete, upevníte imbusovým klíčem. No a tady vidíte, jak by to asi mělo vypadat a kde jsou jednotlivé díry. Tady si připravíme napájecí zdroj,
šrouby M5.8 a M4.20 a display Andrew. M4.20 použijeme k tomu, aby jsme takhle pěkně přichytili napájecí zdroj ke konstrukci. Ty klipsy, co drží podložku k heatbedu, je lepší asi předtím si odendat. Mrkněte zezadu na šasí a kabely si pěkně porovnejte, ať se vám nějak nekříží, a připojte napájecí zdroj k Andrew tady tímhletím žlutým konektorem. Připojte si displej na první konektor zprava, ale myslím, že je to možná i jedno, kam ho dáte, a zafixujte displej opět imbusovýma šroubkama M5.8. Tady ten endstop nebo aretaci zetkový osy vůbec nepoužijeme, nahrazuje ho BL Touch. My tu elektroniku ale můžeme někdy příště použít na stop extruderu, který nám zařídí, že stroj se pauzne v případě, že nám dojde cívka a my máme možnost cívku vyměnit a pokračovat v tisku dál. Super věc. Tady vidíme motor zetkový osy, šrouby M418P s imbusovou hlavou a vodící závitovou tyč. Se závitem, těma šroubkama, přesně nějak takhle. Někdy je samozřejmě docela sranda ten šroubek tam dostat. Je lepší si to na ten imbusák prvně nasadit a pak to nějak dosoukat do té dírky. A teď nasadíme normálně volně tu vodící závitovou tyč tady do té drážky a utáhneme to tím vrchním imbusovým šroubem. Ten spodní neutahujte ani nepovolujte. Připravte si horizontální profily a motory extruderů na asembláži a šroubky M4x16. Profil se 4 zahloubeníma patří nahoru, kdežto profil se 2 zahloubeníma bude sloužit jako X-ková osa. Ve výsledku bude zahloubení směrem od našeho těla, tedy naopak, jako v předchozím případě. Tady si opět trochu pohrajeme, než tam ty šroubky dostaneme. Dotahujte s citem, ne silou. A takhle nějak by to mělo vypadat. Tady vidíte aretaci X-kové osy. Tohle je válečková konzola, opět k tomu potřebujeme 2 M416. Připevněte ji tam tak, že to neúplně utáhnete. Bude dobrý, když to bude volnější. Dotáhneme to až na konec. Přesně v tuhle chvíli přišla moje žena z práce, takže se omlouvám, ale další část videa bude převážně bez ruchu. Sorry jako. Porovnejme si správně tady ten bouden, nebo ještě se tomu říká PTF trubička, aby se vám různě nepletla s ostatníma kabelama. A pak na to krásně můžeme nasadit pojízdnou část s extruderem. Mělo by to jít takhle hezky volně. Teď si dotáhneme ty M416 na ty pojízdní konzole. Kdybychom si tu konzolu teda nenechali povolenou, tak bychom ten jezdec tam takhle pěkně nedostali. Tady to je napínák řemenu X-kový osy. Vidíte, že je připevněný k tomu V-slotu 2 profilovanýma matkama, které se tam sami zapřou, když je budete šroubovat. Stačí je tam jenom nějak pohodlně vložit. Taky si ho nebudeme dotahovat, pouze ho jemně přitáhneme, aby nám nevypadával. A dotáhneme ho až na konci, kdy přes něj umístíme samotný řemen, který bude pohybovat X-ovou osou. To je on. Takže protáhneme ho tady tím krytím motoru X-ový osy, nebo kolečka motoru X-ový osy. To může být trošku zábava na chvíli. Rozhodně ho protahujeme zoubkama dovnitř, aby hladká část řemenu koukala ven.
Tak, a tady je dobrý vložit si to zakončení toho řemenu pod kolečko toho jezdce a přejet přes to tím jezdcem. Tím se nám podaří to pod ním protáhnout celkem bez práce. No a tím zakončením přejedeme přes ten belt tensioner a zasuneme do drážky, tím ten řemen samotný upevníme. Teď už nám zbývá pořádně ho našponovat a dotáhnout samotné šrouby. Pak nám půjde Xová osa na tu konstrukci takhle hezky nasadit. Může se nám stát, že na tom extruderu nebo části s tím extruderem nám nezapadne do zetkového vodícího šroubu takhle pěkně ta osa a nepůjde to nandat jenom pouhým natočením toho vodícího šroubu. V tom případě tu matku povolíme a zkusíme ji tam našroubovat trošku níž a pak ji zase utáhneme. Pozor, ať nestratíte obě tyhle podložky. Ty šroubky by neměly být utažený úplně na knop, měly by mít trochu vůli. Takže s citem. Takže tu vodící matku si zase zpátky přišroubujeme. Pokud nám to vyšlo dobře, s tou osou bude už možno pohybovat a vodící šroub se bude točit. Teď už konstrukci uzavřeme horním profilem směrem zahloubením šroubů nahoru. Použijeme k tomu šrouby M5x25 mm, který tam takhle zašroubujeme rukou. Pokud máme úhelník, zkontrolujeme, jestli dodržuje pravý úhel. Pokud ano, tak to dotáhneme a pokud úhelník nemáme, doufáme ve svůj cit, svoje oko a správně navrtaný díry. Nejsložitější část je za náma. Teď už zbývají poměrně jednoduché věci, jako nasadit držák cívky materiálu, takže tu upevníme tady touhletou matkou a opět pomocí profilovaných matic, který se mimochodem říká taky M5 T-nut a šroubu M5x8 připevníme do V-slotu nahoře. Opět stačí našroubovat matice, zasunout do V-slotu nějak pohodlně a když je budeme zašroubovávat, tak se sami zapřou, bude to tam držet. Dejte to zhruba asi tak 5 cm od těch šroubů, co jsou nalevo v profilu. A držákem filamentu směrem od těla, tedy ven ze stroje. V ruce mám pytlejček s pneumatickou příchytkou a tryskou. Tak, pneumatickou příchytku takhle zašroubujete do podavače motoru extruderu a píchnete do ní normálně PTF trubičkou. Můžete si ji i takhle jemně dotáhnout klíčem. Někdy, když se vám filament přetrhne uvnitř toho podavače, pak tuto pneumatickou spojku odšroubujte a vytáhněte za zbytek filamentu. Fixujte to pak touhle pojistkou. A to samé provedeme u extruderu. No a co s tou tryskou? Já jsem na tenhle krok zapomněl, takže tady už vám to ukazuju na hotovém stroji. Aspoň tam uvidíte, jak jsou uchycený ty řemínky. Trysku tam teda pravotočivým pohybem takhle zašroubujeme a pomocí klíče, myslím, že to je 6, jemně dotáhneme. Teď nevím, proč jsem to zapomněl, možná už ten extruder je kompletní. Ale nakonec to všechno schováme tady tím silikonovým krytem, ten zabrání, aby se nám v případě chybitisku celý ten materiál oblepil celý ten extruder. Tady to už jsou takové jednoduché věci, jako zadeklovat ty profily, já vám ukážu jenom ty nahoře, na tohle není potřeba žádný velký návod, prostě to tam natlačíte. Cvak, ty vole. Tak a tady vidíme, co nám zbylo z beatače, tam sonda, asembláž, která ní drží a dodávají k tomu i náhradní jehlu. Ještě se mi nestalo, že bych jim musel měnit.
Pomocí M3x6 to připojíme k té asembláži. Závit je teda přímo v té asembláži, takže to jenom došroubujeme, pak by to mělo vypadat nějak takhle. Zůstaly už nám jenom šrouby M3x8 mm s imbusovou hlavou. Teď nám už zbývá odšroubovat kryt našeho extruderu. To je celkem jednoduchá záležitost, ty dva šroubky prostě povolíte, vyndáte a pod to vložíte tu asembláž s naším BL Touchem. Důležitý ale je, ještě předtím, než ji tam začnete šroubovat, ji prvně připojit k tomu konektoru a to takhle. Já teda na rozdíl ode všech ten konektor umisťuji do vnitřní strany extruderu, aby později nepřekážel, neměl jsem s tím nikdy žádný problém. Takže vložíme asembláž, na to vložíme kryt extruderu a šroubkama to připevníme. Ten kryt jsem tady teda mohl dát trošku vodorovnějc, ale věřte, že na funkci rostlináře to nemá vůbec žádný vliv. Spodní šroubek může být takhle trošku oříšek, ale já si ho radši vždycky nasadím na ten imbusový klíč a pak to je docela jednoduchý to tam trefit a došroubovat. Teď si do ruky vezměte manuál a pro jistotu si zkontrolujte, kam se co připojuje. Tady tu osu Z připojíme konektorem k motoru Z. Když ty osy spletete, pak vám to bude jezdit úplně jinak. Tady tu Ečko dáme do motoru extruderu, který bude vytlačovat filament do PTF trubičky a ta do trysky extruderu. Pak tu máme dva konektory označené X-kem. Ten delší patří do patice aretace Xové osy a ten kratší patří do motoru Xové osy. Splíst to ale myslím nemůžete, protože ty konektory jsou jinak veliký. No a pak už je tady ta nejpříjemnější část a to je všechno pěkně zafixovat SK páskama. Já prvně fixuju tady tu bužírku a pak samotnou PTF trubičku k té bužírce, tak, aby se nikde nic nepletlo a působilo to hezky a celistvě. V těch posledních verzí Enduro 3 to jde fixnout i extruderu. No a tady vidíte, že X-ková osa se pohybuje pěkně volně. Teď už nám zbývá to jenom píchnout do sítě a před zadeklováním šasí otestovat, jestli to všechno funguje. A když to funguje, tak to vypadá takhle. Ten BL Touch nám takhle párkrát pinkne. Takže vezmeme šroubky a upevníme ten vrchní díl toho šasí. Nezapomeneme připojit hlavně ten chladič extruderu zpátky do té patice, kde byl úplně na začátku. Nezapomeneme taky zašroubovat poslední šroubek do V-slotu, který nám drží ten dekl. Ten se skrývá pod hotbedem. Poslední věcí, na kterou se hodně zapomíná, je přichytit rovnost tady tím dopředním šroubem k tomu vertikálnímu rámu. Jo. Tím zajistíme, že tady to se nebude mlet a bude to pevný. A musí to být rovně. Můžeme k tomu použít i vodováhu, kterou později použijeme na vyrovnání hotbedu. Ještě před samotnou kalibrací levelingem je určitě dobrý mít to všechno co nejvíc vodorovně. Pokud samozřejmě máme vodorovně i stůl. Takže pokud máte vodováhu, použijte vodováhu. Pokud vodováhu nemáte, můžete použít třeba vodováhu, která je jako aplikace na vašem smartphonu. V každém rohu toho hotbedu, což nemusí být patrný z videa, je takový kolečko, kterým posouváte ten hotbed nahoru nebo dolů a tím ho vyrovnáváte. Když už máme vyrovnáno, nasadíme tady ty klipsy na podložku hotbedu, podíváme se na tady ten USB adaptér, který nám pomůže nahrávat věci na kartu, vložíme kartu do stroje, kdyby jsme po tady tom videu třeba chtěli něco tisknout a tady ten papírek používáme pro kalibraci. Zapneme tiskový stroj, tryska BL Touch nám takhle ohlásí, že je všechno v pořádku. Takže my si uděláme to, že si najedeme strojem na nulu příkazem Auto Home.
Takže stroj se rozvede rychle, dokud tryska nenarazí, pak si vyjede nahoru o centimetr a se zpomaleným desetinovým posuvem si najede na čistou nulu. Pak si spustíme příkaz bed leveling, čím si podložku nakalibrujeme pomocí našeho BLkače. Ta kalibrace trvá celkem dlouho, něco okolo 3 až 5 minut, teď já jsem to nestopoval, ale vypadá to prostě asi nějak takhle. No, až si ten přístroj spočte ty rozdíly, si uloží do paměti EEPROM. Říká se, že ta tryska by měla být aspoň 2/10, což je jakoby kloužka toho papíru vzdálená od toho hotbedu, aby nám ten materiál správně přirovnával k té podložce a tak dále a tak dále. Takže my si tam ten papírek vložíme a pak tu trysku pomalu takhle přibližujeme, dokud nám nedrhne o tu trysku. Tady vidíte, že je ještě volnej, takže my ještě přidáme a přidáváme do té doby, dokud ten papír nejde úplně volně posunovat. Já jsem tady skončil na hodnotě minus 1,7 mm a tu si přičtu od aktuálního offsetu, který se nalézá v záložce Motion. Takže to si přičtu. Takže jdu do mínusu na nějakých 1,89. Přibližně. S těma setinama je možný si hrát, potom uvidíte, jak vám to bude dobře tisknout. Pokud tohle máme, celý tohle nastavení si uložíme. K tomu použijeme příkaz Store Settings. A teď už zbývá jenom jedna věc. Znovu si najet na nulu a papírem to celý otestovat, jestli je to opravdu tak. Teď si vezmeme cívku s materiálem nebo s filamentem, chcete-li, takhle na šikmo ji zastřihněte, aby se vám do toho extruderu vždycky dobře dostala. No, předehřejeme si tady ten stroj příkazem Preheat PLA End, pokud používáme materiál PLA, což předpokládám. Takhle si povolíme ten držák toho materiálu a trefíme se do PTF trubičky. Ta cívka by tam měla být nějak takhle. Nasoukáme tam tu strunu té cívky tak, až narazíme na trysku. Pokud máme předehřáto, v záložce Prepare dáme pohyb extruderu o pár centimetrů kupředu a pozorujeme trysku, jestli nám z ní teče materiál. Jestli materiál přestane vytékat, ale už nám teda z té trysky teče, všechno je připravený pro kvalitní tisk. My už teďka dáme pouze ten stroj vychladnout, vidíte, že teplota klesá a jsme hotoví. Tak, a to bychom měli ohledně složení Endra všechno. Stroj je připravený k tisku. Děkuju, že jste si na video podívali. Pokud se vám líbilo, opět nezapomeňte dát palec nahoru, po případě odebírat náš kanál. A to je od nás s Bohoušem všechno. Tak nazdar! Pod videem najdete taky link na naší facebookovou třietiskařskou skupinu z Hradce Králové, takže pokud jste odsud a zajímá vás třietisk, neváhejte se přidat.